Nazdar človědi, já vás vítám u dalšího videa a v tomhletom videu si postavíme úžasnou univerzální AFK farmu. Univerzální v tom, že můžete použít libovolný totemy, který v podstatě něco cokoliv produkujou a pak už jenom záleží na tom, co prostě chcete a můžete si to tam prostě vypěstit úplně v klidu. Mrkneme se na to, co na tuhletu farmu, která tady vidíte ji tady za mnou, takhle to bude nějak vypadat. Mrkneme se na to, co na to budete potřebovat. Minimálně 19 glass bloků, 24 bloků ledu, 104 bloků jakýchkoliv, to je jedno, to si vyberte, jedná se o stavební bloky, já jsem si v tomto případě vybral třeba marble bricky, 256 bloků schodů, zase opět záleží na vás, jaký si vyberete, 32 totemů, zase opět záleží na tom, co chcete pěstovat, 37 konvejor bloků, 140 grass bloků, 140 seedů. Zase opět záleží na tom, co chcete pěstovat. Ideálně doporučuji samozřejmě plodiny takový, který lze zabalit v tom crate packeru. Budeme potřebovat jeden ten crate packer a alespoň minimálně jednu input-output čestku a budeme potřebovat 11 bloků žebříků. Pokud budete chtít jakýkoliv další patro, tak každé další patro spotřebuje 64 zase opět jakýchkoliv bloků, 32 konvejor beltů, 32 totemů, 140 seedů, 140 grass bloků a navíc další 4 bloky žebříků. Samozřejmě pokud ještě netušíte, kde sehnat tady ten Creator Pack, tak stačí zaběhnout na hub a zastavit se tady u tohohle týpečka doma, ne přímo u něj doma, ale jmenuje se Dom, takže tady u ní se zastavte. Otevřete si shop a tady ho můžete pořídit za 10 000 coinů. Tady aspoň vidíme plodiny, které můžeme samozřejmě přes ten Creator Packer můžeme samozřejmě zabalit. A výhoda je v tom, že každá ta bedínka může obsahovat 100 plodin, což umožní vlastně navýšet klasickou input-output čestku o 10 000%, tudíž se nám tam toho vyjde fakt jakože mraky. Takže tady se můžete podívat, jaký různé věci můžete, nebo doporučuji pěstovat, je to asi jedno, jakou si vyberete, protože všechny samozřejmě jsou super, ideálně samozřejmě doporučuji melouny, ale chápu, že ne každý samozřejmě si to může dovolit a ne každý těch seedů bude mít tolik. Pokud ještě budete řešit, kde sehnat totemy, právě tady na tu farmičku, tak má to tady ten týpeček Arius a zase když se podíváme, tak tady má zase hromadu totemů a můžete si tady v podstatě vybrat jakýkoliv totem, který potřebujete. Samozřejmě ne všechny totemy jdou koupit hnedka od prvního levelu, prostě používejte takový totemy, který vám zase opět dovolí nějaký farming level a tak dále. Jo, protože tady samozřejmě jsou zase, máte tady prostě nějaký totemy, který lze využít od nějakého levelu. Tak, začneme s tím, že si položíme první conveyor belt směrem, kam to samozřejmě chceme, aby nám to padalo. Dáme si základní conveyor belt, mrskneme si tady baličku, za tu baličku hnedka můžeme klidně mrsknout i aspoň teda tu jednu čestku, jak už jsme si říkali. Vezmeme glass bloky, samozřejmě nemusíte vyloženě používat glass bloky, samozřejmě já je doporučuji jenom z toho důvodu, že v podstatě aspoň uvidíte, jak vám to tam krásně do toho padá. Tak, teď se nám to tady, dostali jsme tady jeden navíc, ten tam nechceme. Tak, je potřeba postavit, myslím si, že alespoň takhle dvě řady, aspoň, aby jsme tady měli. Tak, tady si uděláme takovýhle výkus. Tak, tady si uděláme takovýhle výkus. Teď přijdou na řadu schody. Tak, R-kem, když tak můžete samozřejmě otáčet ty bloky, jak budete potřebovat, pokud zrovna vám to nevyjde, tak můžete prostě R-kem si to takhle otočit dle potřeby. Tak, my si tady ještě uděláme takhle jeden glass, tady, tak tím si takhle pěkně ucpeme. Tak, teď tady je důležitý položit konvejor belty a to vždycky ke směru k těm schodům. To znamená tak, aby vždycky to sjíždělo na schody. Tohle to nám hodně pomůže
celkem, ne úplně dlouho, ale nějaký čas jsme se to snažili vychytat tak, aby to opravdu splňovalo maximální požadavky a bylo to co nejvíc efektivní. Tak, teď už se v podstatě vydáme na, můžeme tady rovnou už tady přistavovat vlastně první bloky. Tak dobrý je, že se nám to takhle krásně nalepí. Tady na ty conveyor belty můžeme krásně nalepit vždycky ten první blok, což je naprosto ideální. Tak, tady ten střed je opravdu hodně důležitý. Ten si zapamatujte a snažte se to ideálně nějakým způsobem neskazit. Já doufám, že to bylo, že je to celkem jasný, já vám to ještě samozřejmě obejdu, abyste prostě viděli, jak to skutečně vypadá. Nemyslím si, že by to bylo něco složitýho, je to celkem jednoduchá záležitost, přesto doporučuji, abyste opravdu zachovali tady ten přesný tvar, protože až vám ty plodiny budou padat tady dolů, tak by se vám mohlo stát, že se vám tady budou hodně zasekávat právě někde tady v těch místech. Občas se stane, že samozřejmě ta plodina se zasekne tady třeba někde na hraně toho conveyor beltu, to se prostě může stát, nicméně je to asi tak mizivý procento, že asi nemá smysl se tím nějakým způsobem jakoby trápit. Tak, teď už budeme samozřejmě přistavovat jenom schody a budeme samozřejmě to dávat do toho vějíře, nebo respektive trichtýře, aby všechny ty plodiny krásně padaly. Takhle vidíte, když se podíváte tamhle, tak teď budeme akorát jenom přistavovat led. Led je tady z toho důvodu, že kdyby tady byly normální bloky, tak se vám tady zase opět budou zasekávat itemy. Jo, zase to, co bude padat, tak by se vám to zase zasekávalo, což samozřejmě my nechceme. Tak, teď to bude takový trošku těžší, ale stačí ve finále si tady postavit takhle aspoň jeden blok, pak to můžeme takhle zbourat. Tak, teď to takhle zbouráme a budeme takhle přestavovat.
Tak, teď máme udělaný ten základní trichtýř. Jak už jsem říkal, ty ledy, které tady vidíte, vám vlastně pomáhají v tomu, aby se právě nezasekávaly ty itemy tady někde na těch schodech. Tohle to mi poradili fanoušci. Když jsme to stavěli na streamu, tak jsem se ptal, jak tady ten problém vyřešit a zaplať pánbůh mám chytrý fanoušky, takže ještě jednou díky za skvělou radu, hrozně to pomohlo a díky tomu jsme dokázali tu farmu vylepšit na absolutní maximum. Tak, teď se vrhneme na stavění už vlastně samotného patra, kde už budou právě ty totemy a ty seedy. Začneme tady úplně od začátku a je potřeba si jenom jednu věc uvědomit, že tady máme, dejme tomu, tady máme střed a je potřeba, aby ten střed, od toho středu jsme vlastně tam nebyl blok, ale respektive tady bude potom grás, ale dáme si takhle bloky přesně takhle, aby to bylo vlastně oproti tomu středu, jo? Tak, dáme na každou stranu 4. Tak a uděláme to takhle ve dvojicích, protože tam vždycky bude pás a vždycky tam bude totem. Tak, můžeme samozřejmě teď už začít, víme, že už to bude takhle, takže můžeme začít takhle vlastně ten blok od konce, nemusíme už to dávat, nemusíme to už vyměřovat ten center. Tohle to jenom říkám z toho důvodu, pokud byste se rozhodli tu farmu udělat třeba mnohem širší, což samozřejmě můžete, anebo naopak si ji budete chtít udělat třeba menší. Mělo by to vždycky jít v nějakým násobku 2, to znamená, že by to mělo jít od, dejme tomu, 2 totemů na jedné straně, to znamená tady opravdu, pokud by třeba jenom tady byly takhle 2 totemy, jenom tady a tady, až pak by to měly být 2, pak by to měly být 4, pak by to mohlo jít 6, 8 a tak dále. A můžete samozřejmě tu farmu si libovolně rozšířit, stejně tak můžete rozšiřovat samozřejmě i ty patra, takže vidíte, že už jenom i v tomhletom je ta farma dost variabilní a dost univerzální. Tak, glassbloky už potřebovat nebudeme, my si teď tady vezmeme klasický grás. A teď už to takhle pěkně obeženeme všechno, tady ty bločky obeženeme právě tady těma grásblokama. Samozřejmě ptali se lidi, jestli je to efektivní. Většina z vás, nebo někteří z vás víte, že jsem dělal právě pokusy na to, jak jsem tady měl rozestavěných několik právě druhů takových malých farem, abych právě zjistil, kolik ten totem potřebuje právě tady těch seedů okolo sebe, aby byl co nejefektivnější. A právě přišel jsem na to, že přesně tady ta malá podkova pro ten jeden totem bohatě stačí a není opravdu potřeba toho víc. Ono opravdu není schopný ten totem víc toho vygenerovat. Pokud budete chtít, můžete si ty totemy potom samozřejmě upgradeovat, což rozhodně doporučuji, akorát s tím rozdílem, že si připravte hromadu peněz a hromadu itemů, protože to opravdu vyupgradeovat už jenom jeden totem je opravdu extrémně nákladná záležitost. A je samozřejmě potom jenom na vás, jestli do toho chcete investovat nebo ne. Tak, teď jsme teda dokončili celý to jedno patro. Teď si na to vezmeme, tady to už taky nebudeme potřebovat, tohle taky nebudeme potřebovat a led už taky nebudeme potřebovat. Vezmeme si tady motičku, tu si 100% tu potřebujeme, protože musíme všechny teď tady co tady máme, tak potřebujeme takhle okopat. Tak, máme okopáno. Můžete si samozřejmě tady ještě udělat takový jakože okrasný rohy, abyste třeba, až tady budete mít totemy, ale dejme tomu, že byste... Sakra. Tak když už jsme spadli, tak si tady samozřejmě rovnou i dáme žebřík, aby jsme samozřejmě mohli vylejzat nahoru. Teď je otázka, aby jsme to nějak trefili. Já zkusím, výborně.
se nám úplně nepovedlo. Tak, se vyšplháme tady zpět nahoru. Tak, aspoň máme postavenou cestičku. A teďkon jediný, co potřebujeme udělat, jak už jsem říkal, můžete si tady dát takovýhle okrasný bloky. Potřeba to samozřejmě k ničemu jakoby není, ale spíš to možná vypadá o malinko líp. Pokud se to někomu bude líbit bez tady těch okrasných bloků, tak samozřejmě klidně můžete. Já to spíš beru jenom jako takovou cestičku, abych tady mohl takhle případně courat. Jdeme tam naházet. Doporučuji nejdřív asi síly, aby to stíhalo zatím růst v klidu. My si pro naši farmu připravíme, nebo jsem si připravil radiše. Přijde mi to takový, je to vlastně takový druhá nejefektivnější jakoby plodina, která je ve hře. Můžete samozřejmě, říkám, použít jakoukoliv jinou, nám to nějak nesází. Můžete použít jakoukoliv jinou, ať už to bude melouny, ať už to budou starfruity, prostě jakoukoliv, co jsme tam si ukazovali a dá se to balit právě do těch beden. Teď máme zasazíno, necháme to v klidu zatím růst. Pokud chcete urychlit malinko samozřejmě ten růst, můžete to samozřejmě ještě oběhnout a můžete si to samozřejmě zalejt, my to asi zalévat nebudeme. My si tady zatím v klidu postavíme, dáme si tady konvejory. A jako úplný finish si tam, takhle tady ten se nám nějak trošku nepoved. Tak a jako finish si tam dáme totemy, takže si dáme radiš totem. Já samozřejmě jsem připraven na to, abych udělal alespoň 10patrovou takovouhle farmu a schválně to pak zkusím ještě někdy dodělat. Tak, máme zasazený i totemy, nebo tady postavený totemy. Teďko nech aktuálně hotový vlastně celý, vlastně dalo by se říct, že tohle už je hotová jedna vlastně nebo celá farma, která už bude naprosto funkční, akorát nám tady chybí ještě poslední záležitost a ta poslední záležitost je, aby jsme si tady, crate packeru, aby jsme si tady nastavili, co vlastně pěstujeme za plodinu. Není to rozhodně víc, máme tady radiše, takže si nastavíme radiše, aby nám to dělalo právě tady ty radiš bedínky. Je škoda, že to samozřejmě ta mašinka nepozná sama, ale nevadí. Tady to můžeme nechat být. Samozřejmě, jak už jsem říkal, stačí vám samozřejmě jedna tady ta čistka pro začátek. Pokud samozřejmě budete chtít díl avkovat, nebo budete chtít samozřejmě díl tady jako nebejt u toho, tak samozřejmě doporučuji si těch čestek tady potom samozřejmě nasázet víc. Takže tohleto je základní farma, kterou v podstatě si můžete libovolně rozšířit o další patra. A my si ještě ukážeme samozřejmě jak to ještě rozšířit o jedno patro, a aby jsme měli alespoň 2 a možná si zkusíme ještě postavit ještě další, protože sazeničky máme vlastně veškeré potřebné věci, které potřebujeme, takže si můžeme klidně ještě postavit další patra navíc, abyste jenom věděli, jak efektivní a jak dobrý to samozřejmě může být.
Tak, máme hotový druhý patro a my se můžeme jít samozřejmě podívat, jak krásně nám to tam, vidíte, že nikde se zatím nic nezasekává, všechno funguje tak, jak prostě má, nemusíte se bát, že když taky skočíte tady do toho trichtíře, že byste se nedostali ven, tady krásně normálně můžete vyskákat. Samozřejmě asi, kdybyste možná spadli sem dovnitř, tak by to možná asi nešlo, já nevím, já se můžu podívat. Ne, krásně se tady dá pohybovat a můžete krásně odsaď i vyskočit. Tady vidíte, jak vlastně funguje hlavně ten trichtýř, hlavně právě tady to jádro toho trichtýře a jak moc je to prostě důležitý. Uvidíte sami, že až si to sami postavíte, tak zjistíte, že prostě bez toho trichtýře, který je takhle postavený, to prostě jinak asi nebude fungovat. Pokud samozřejmě dostanete ještě nějaký lepší nápad na to nějak to vylepšit, tak samozřejmě budu moc rád, když mi to dáte vědět. Ale myslím si, že takhle ta farma by měla být dostatečně výkonná, dostatečně v pořádku. My se podíváme, helejte se, už tady máme jednu bednu. Za tu chvilku, než jsme to tady dostavili, tak už se nám tady krásně jedna bedna tady vytvořila. Vidíte, že krásně farmička vypadá naprosto úžasně. A jak už jsem říkal, můžete si tam těch pater dát třeba 10. Je samozřejmě potřeba si uvědomit ještě jenom jednu jedinou věc. Ten Crate Packer v podstatě zvládne zhruba asi nějakých 20 produktů za vteřinu. A tudíž on v podstatě nemá větší propustnost. Jo? To znamená, že vždycky po vteřině vždycky se jako pozbírá vždycky 20. To znamená, za 5 vteřin je schopný zabalit jednu bedínku. Jo? Když by se vám to tam někde, kdybyste zase těch plodin už měli asi extrémně moc, asi by to bylo dobrý potom zase rozhodit nějakým randomizérem, který by vám to rozděloval právě do 2 tady těch Crate Packerů. Ale to zjistíte, že se vám to třeba extrémně plní a že se vám tady prostě hromadí ty plodiny. Nicméně, jak už jsem říkal, doporučuji rozhodně právě jakýkoliv tady ty plodiny, které ještě nejlíp nepotřebují třeba washing stationů, což jsou melouny, pumpkiny, radiše a starfruity. Nepotřebují omývat ve washing stationu. Takže o to je to samozřejmě zase o něco jednodušší, minimálně si ušetříte právě jeden koultotem a zase, aby se vám to nebrzdilo a tak dále. Za chvilku, až se probudí k životu to druhý patro, tak samozřejmě se nám ta produktivita zdvojnásobí, bude jet o 100%, a pokud samozřejmě budete chtít, tak samozřejmě můžete standardně upgradeovat vlastně ty totemy dle libosti. Ale jak už jsem říkal, připravte si hromadu itemů, hromadu peněz, prostě upgradeovat jeden totem vyjde na strašně moc. Můžete to samozřejmě upgradeovat nějak po částech, vždycky třeba jenom o 2, 3, 5 levelů, záleží na tom samozřejmě, jaký budete mít možnosti. My si samozřejmě tady ještě ukážeme, nebo já ještě tady v rychlosti dostavím ještě, dejme tomu, nějaký patra navíc, aby jsme viděli, jak taková farma, která třeba bude mít, 10 pater, jak to celý bude fungovat. S tím samozřejmě konzervovat nebudu, tady uděláme kouzlo a bude tady stát 10 pater. Vážení přátelé, dokončili jsme tady tu obrovskou farmu, která má 10 neuvěřitelných pater a její výkon, před chviličkou jsem to měřil, dělá to nějakých 10 beden za 5 minut, což je asi jedna bedna za půl minuty. A pokud dobře počítám, tak by to mělo dělat nějakých 921 000 coinů za hodinu. Což si myslím, že je velmi slušný výkon. Tamhle ta farma samozřejmě ještě zatím tolik nevydělává, jednak má jenom 4 patra. Zase na druhou stranu upgradeuju tam ty totemy. Co se týče těch 10 pater, přijde mi, že ten ostrov trošku víc laguje, než by bylo asi jakoby záhodno. Potom už ty horní patra už se trošku hůř stavěly, protože to lagovalo docela. Doporučil bych tedy v podstatě tu farmu stavět asi nejvíce do 5 pater. 5 pater je takových optimálních a pak se snažit vyupgradeovat ty totemy. A díky těm upgradeům v podstatě mnohonásobně zvýšíte efektivitu té farmy. Jak už jsem teda říkal, doporučuji tedy 5 pater maximálně, protože jinak vám potom ten ostrov může dost lagovat. Samozřejmě pokud na tom ostrově už nemáte jinou farmu, tak samozřejmě ji asi můžete udělat takhle vysokou. Nicméně spotřeba totemů je tam 320 kousků a 1400 seedů. Takže tady je potřeba samozřejmě tady s tím počítat.
Nicméně, když se prostě podíváte, tak to opravdu krásně to farmí a bude to dělat nádherný zisk. Výhoda zase oproti té berry farmě, že ačkoliv jsou, dejme tomu, obě víceméně AFK, pokud máte tady tu farmu, tak v podstatě můžete dělat i cokoliv jiného. Můžete třeba něco stavět, nebo se tady jen tak poflakovat a tak dále. A nemusíte v podstatě vyloženě jenom stát a jezdit v těch pásech. U té berry farmy je to potřeba, aby v podstatě ta hodnota, nebo respektive aby ty coiny z toho opravdu jste vyždímali. Tady v podstatě jenom přijdete a tu čestku jednoduše vyberete. Takže tohleto si myslím, že je asi všechno. Tady už k té farmě nemám už víceméně co dodat. Já půjdu zbourat těch 5 pater nahoru. Možná tu farmu asi zbourám celou a nechám si čistě jenom tamhle na melouny. Ještě jednou opakuju, můžete tam opravdu dát prakticky cokoliv. Pokud samozřejmě tam budete mít třeba oniony, tak akorát jediný, co se změní, je, že místo, nebo respektive před ještě tady ten crate packer potřebujete dát washing stationu, aby vám samozřejmě ty oniony omyla. Nebo samozřejmě pokud tam budete mít mrkve, rajčata, brambory a podobně, tak samozřejmě ta washing station je tam samozřejmě ještě potřeba. Tohle je jenom samozřejmě jen takovej dodateček. Já si samozřejmě myslím, že tohle to je všechno. Samozřejmě užívejte, stavte jako divočáci. Jsem zvědavý na vaše komentáře, pokud samozřejmě přijdete na nějaké vylepšení ještě tady té farmy, tak samozřejmě budu za to rád. Hlavně, ať vám to pořádně vydělává, pořádně coinů, ať jste pořádně v balíku. A to je asi všechno. Mějte se krásně, děkuju vám, že jste se podívali na tohle video. Nezapomeňte pochopitelně dát odběr, nezapomeňte dát like, pokud se vám to líbilo. A rozhodně se uvidíme u dalšího videa nebo streamu. Mějte se krásně a ještě jednou díky a mějte se peckově. Čau čau. Tak to jsem samozřejmě nechtěl. Jsme chtěli tohle. To jsme taky nechtěli. Proč to tady prošleská? Mějte se krásně a ahoj.